Zpěvák, rapper a mistr bojových umění Ben Kristovalo je dalším hostem pořadu On Air, který točíme v On Air Café v Kytary.cz v Modřanech. Já tě tady vítám, ahoj. Čau. Já bych rád upravil, nejsem mistr bojových umění, protože mistr u nás je jako černý pás, od čeho jsem ještě daleko, takže jenom tak, aby jsem jako věděl, že jsem vyhrál pár závodů docela, ale mistr jakoby, to je nejlepší. Takže učedník bojových umění? Určitě. Učedník. Navždy. Co si cestou jsem poslouchal? Já, je to dobrá otázka. Nový album Jamie Columa. Mm-hmm. Takže tak, jeden song Taller se mi hrozně líbil, takže ten. Jo. Celou cestu dvakrát mu říká po sobě. Já jsem s chodou okolností cestou jsem poslouchal tvoje nové EPčko Kontakt, které si vydal teďka na konci června. A vlastně ale ty s novou desku vydal naposled 2014, už je to skoro pět, teďka máš EPčko. Mm. Proč vlastně EPčko a ne album? Alba už jsou mrtvá? Ne, nemyslím si, a spíš to, vydal jsem teďka dvě EPčka po sobě, nebo po sobě, jakože s nějakou pauzou. Předtím to bylo poslední a teďka je to Kontakt, vlastně oba dva jsou nějakých 5-6 songů. A proč EPčko a ne proč celý album? Já mám vždycky radši, když vydám těch věcí trošku míň. Pro mě je obec komplet těžší trošičku udělat vždycky pro věci nějaký koncept. Já když dělám album, tak to pro mě musí mít dohromady jako nějak to dávat smysl trošičku a být tam aspoň věci se točit v rámci nějakého tématu, já nevím, něco. A u toho alba, já tam stalo potom po nějaký době tím, že těch žánrů mám relativně rád dost, tak potom tam z toho jako necítím vůbec jako nějakou pospolitost a celý mi to nedává. Jakože to je obrovská směsice strašně moc jako jiný hudby. Takže mám radši, když je to dávkovaný trošku jinak a obecně asi možná nejsem umělec, který dělá těch věcí nějak extra moc. Dělám, nevím, 6, 7, 8 singlů za rok maximálně, když už, takže tak, no. Na EPčku Kontakt je těch věcí 6. Každá je úplně jiná. Vlastně jednou si tam za rapera, jednou za R&B zpěváka, jednou je to nějaká kytarová balada dokonce. Jak se ti daří takhle přeskakovat mezi těma žánrama a vlastně ve všech být jako doma? Nemyslím si, že jsem ve všech jako doma, spíš mě to hrozně baví. Takže se učím ty žánry a postupně na to přicházím a tak. A hlavně mě baví dělat ty věci různě. Takže i kdyby mi to jako nešlo mezi nima žánrama přeskakovat, tak bych to furt dělal, protože mě baví ta různorodost toho, že ta muzika fakt může být něco jiného. A celkově ty žánry mě docela reptají jako takový, takže jsem vždycky proti tomu. No. Ty ses vrátil před pár dny z LA. Mm-hmm. Co jsi tam dělal? Moje ségra žije v LA už 9. rokem, takže tam hodně často jezdím za ní, pozdravit jí, chvilku s ní strávit čas a nasát tu atmosféru. LA a obecně Kalifornie je pro mě jedno z nejkreativnějších míst na světě. Vlastně dneska si myslím, že to je vlastně dokonce kolébka lidstva, co se kreativity týče. O tom teď přicházejí všechny věci, co lidstvo teďka jakoby podle všechny mě... Všechny trendy, jako, všechno vlastně, ať už jak jsme Facebook, Instagram, Tesla, já nevím, pravda, Apple. No. Všechny věci, které dneska člověk používá a bere jakoby hlavní součástí, že tady se podíváš, tak jsou z Kalifornie. A Mezopotámie moderního věku. Přesně tak. Opravdu je to tak, jako to, co to dřív byly, jak nevím, Londýn, Paříž a takhle, jako nějaký to středisko kultury, tak dneska v určitém smyslu, minimálně v tom digitálním, je to rozhodně tam. No a to, že tam rád jezdím, protože tam je spousta kreativních lidí, tam ty lidi jsou otevřený komunikaci, to je možná ten důvod, proč to tak funguje. Tam jdeš po ulici a normálně není nic divného, když začneš povídat s člověkem, který vůbec neznáš, ptáš se, co se ti líbí, co má na sobě, kde to koupil a takhle. Navzájem komunikujete a interaktujete. A do toho jsou ty lidi hrozně aj komunikativní a jsou připravení na to spolu nějak pracovat a něco spolu dělat. Takže i v tohleto svědomě to baví a podcast tam strašně moc super lidí a umělců s týma pracují vlastně do dneška. Uvažoval jsi o tom, že by ses tam někdy odstěhoval, zkusil to natvrdo v Americe prorazit? Já nevím, jestli to je jakoby ta nejlepší věc, co dělat. Jestli to je takticky, když bych to vzal takhle, nebo jestli to je vůbec jako důležitý pro umělce prorazit v Americe. Podle mě to je šílený hustle, který potom je podmíněný spoustou smlouvama a spoustou vlastně regulací k tomu, aby si mohl věci dosáhnout tak, jak já třeba bych chtěl, aby byly. Ale jako na kreativní prostor a na nějaký jako chill out určinkou zónu je to pro mě jako super ta Amerika, ale na to bych tam jako chtěl vlastně nejtvrdším biznise, nejtvrdším svou biznise jako prorazit, to si myslím, že jako může se to stát, může se to podařit a tak, ale je to spousta práce a spousta času, který se dá použít jinak pro mě. Co by ti nejvíc chybělo na tom, kdyby se z té Ameriky odstěhoval na tom, co máš tady v Praze? Vlastně všechno by mi chybělo. Amerika pro mě je to super místo a je to super země, ale zároveň je to pořád, není to doma. Tam je to, přemýšlím v češtině v hlavě, je to, mám český kámoš, mám tady rodinu, mám tady
mám to tady strašně moc rád, ale spíš mě baví to, že ta Amerika je pro mě něco jako ráj a jsem rád na to, že si tam jakoby do toho ráje můžu sem tam zaletět. Kdyby jsem se přestěhoval do ráje, tak si na něj časem zvyknu a bude to stejně jako kdekoliv jinde. A nevěřím v to, že člověk jako se může někam přestěhovat a jako a všechno bude jako super jiný. To si musí člověk udělat v hlavě. Takže mám rád Ameriku, ale spíš tak jako wow, to je super, co to je, jde něco vymyslet, tarará, ok, mě to se žádá lidem. Ty máš na YouTube, nebo tvoje videa mají na YouTube skoro 250 milionů sklídnutí, 230 milionů. To je zajímavé číslo. Myslím si, že nemá nikdo z českých interpretů snad souhrně víc. Můžu se mýlit samozřejmě, ale myslím, že nemá, hledal jsem to. Co to vlastně reálně znamená dneska třeba pro prodej desek, pro návštěvnost koncertů, 250 milionů sklídnutí? Já nejsem úplně extra týpek, co by prodával desky. Jsou lidi, kteří to umějí daleko líp a víc tomu věnují. Můžete si všimnout třeba z mýho marketingu v rámci prodeje desek jako takový, že nejsem úplně hrd do toho. Je to proto, že myslím si, že mám v rámci toho, jak pracuju se sponzorama a takhle a vlastně s koncertama, že to nemám jako prioritu, ten prodej, takže to netlačím. Takže to nechám dokonce poslední album, tady tohleto Kontakt, vlastně vycházelo tak, že jsme ho vydali jenom na určitých místech a lidi museli někam dojít, aby se mohli poslechnout. Že jsem vyložen těm lidem skoro bránil k tomu, aby se mohli poslechnout a potom jsem ho nenápadně vypustil vlastně ven na iTunes a Spotify a všechny tyhle ty. Ano, to jsem zaregistroval na Instagramu, že vlastně, nebo ve vnitrobloku třeba. No. Praze. Takže ten prodej nějak extra naopak jako právě díky tomu to nereším, že díky tomu, že ty možnosti jsou jako jinde, tak nemusím na ty lidi nějak jako extra tlačit, aby si do něj něco kupovali, což mi je taky příjemnější, protože já nemám moc rád, když lidi musím do něčeho jako nějak jděte a kupte si mě prostě. No. Takže v tomhle světu se paradoxně snažím nebejt tak extra komerční jako třeba jiný umělci. Ale co se koncertu týče, tak je to super. Určitě pomáhá to, že ty lidi znají ty songy, že nemusím tolik řešit rádia, televize a ty lidi stejně přijdou na místa a vyprodávají prakticky cokoliv, na co se ukážeme. Takže to je hezky. Ty jsi před rokem něco zveřejnil videoklip ke skladbě Padám, který je vlastně k filmu Backstage. Bylo to v únoru 2018, za tu dobu to má 22 milionů sklídnutí, což je teda taky jako velký číslo. Myslím, že jenom bomby mají víc, ale jsou tam asi 6 nebo 8 let. Ještě těžký váhy, myslím, že. No, ale 22 milionů prostě za roka něco, jako to je opravdu hodně. Vlastně na české prostředí našel si klíč, jak udělat úspěšnou skladbu, která fakt už bude mít tyhle čísla? Takhle, třeba bomby, když se podíváš na tři takovýhle songy, které tohleto přesáhly, tohle tu třeba 20 milionovou hranici, což je vlastně bomby, těžký váhy a Padám, jsou to dva absolutně rozdílné songy, takže tím se dá vlastně říct i odpověď. To není nemyslím si, že na to je nějaký extra recept, ale třeba vím, jak třeba napsat ten song tak, aby byl pro širší spektrum lidí. Když songy píšu, tak určitý songy, když píšu, tak si napřed řeknu, pro koho tohle ten song dělám. Mám songy, který nedělám pro všechny, který songy, který prostě po pár větách, ten člověk to prostě přepne, pro který to není. Ale pak jsou songy, který fakt píšu tak, že řeknu, ok, tak to je film, je to prostě pro filmovou hudbu, je to něco, co prostě má být pro každýho, chci, aby tam každý našel, aby tam... A už vím třeba jakoby, jak ten člověk přemýšlí a co mu chci tomu člověkovi sdělit, tak aby ho to nějak neurazilo, aby to bavilo. Takže tak. Ty jsi momentálně porotcem v soutěži, ve které jsi sám vlastně začínal kdysi. Že jo, vlastně superstar, dneska jsi porotcem. Jaký je to pro tebe pocit dneska být na druhé straně? Tak nejsem jako dneska oficiálně, už to jako proběhla ta soutěž, no. Ale tohle to byl pro mě v rámci třeba mojí hudební kariéry něco jako... jako něco jako nějaká soška. Takže to je, já třeba přesně nejsem ani jako člověk, který by nějak extra byl jako hodnocený, že v rámci Slavíku a těch věcí, ale když potom přijdou ke mně a řeknou mi, helejte, nechcete být porotce v soutěži, kde jsme vás předtím hodnotili, tak je to podobně obdoba tohle toho. Měl jsem z toho radost jako nějaký ocenění, bylo to hrozně hezký. Měl jsi, vzhledem k tomu, že to vlastně znáš z druhé strany, i trošku jako blok, si říká, nebudu k těm lidem krutej, protože... Nešlo ani o blok, neměl jsem problém třeba někdy říct něco tak jako, že hej, tady tohle to fakt bylo mimo nebo tak, ale spíš nám tu potřebu. Protože jednak vím, že to není vždycky úplně tak, spoustakrát my, jakožto porotci nebo kdokoliv, jakožto porotce kouká na toho člověka nebo na produkt, jakkoliv to musíš říkat, přesně tak, jak ho jako vidí, přesně tak, jak ho slyší a tak, jenom
mě třeba kolikrát víc u těch lidí zajímalo, jestli tam nějaká jiskra, jestli tam nějaký srdce, jestli tam jsou nějaké emoce, víc než jak moc dobře umí zpívat, protože vím, že to se dá doučit. A spousta těch porodců, protože jsou samozřejmě vycvičený, vytrénovaný ucha a tak, tak se na tom až moc jako lpí a potom jsou kvůli tomu schopní potopit někoho, kdo třeba má emočně ten, pro mě ten daleko větší jiskru, daleko větší říct než jiný. Takže se na to akorát koukal jinak a hledal jsem v těch lidech něco jiného. Já jsem se dočetl, že ty jsi údajně prý v Superstar nechtěl zpívat, ale tančit, když jsi tam hlásil. Můžeš mi to vysvětlit? Jo. My jsme moje mamka celkově jako rodinka jsme nebyli úplně nějak extra právě jako na televizi. Takže jsem jenom vždycky vzdáleně slyšel o talentových soutěžích. A pak se to trošičku člověk vypletá, jako co je Superstar, co je talent, co je tam a tak. A když jsem právě slyšel o tom, že prostě bude Superstar a tak, tak jsem myslel, že to je jako talentovka, protože jsem to bral jako, jako talentovka a chtěl jsem tam prostě... Jako X-Factor, jsem jako, vlastně. Tak jsem chtěl jako zatancovat a tak jsem začal. No ale ten samozřejmě, to bylo na kongresáku se to dělal tenkrát ten casting a tam bylo třeba fakt v tu dobu tam bylo třeba 11 000 lidí jenom na tom kongresáku, to bylo celý, to bylo plný, z metra se nedalo vystoupit, musel vystoupit na jiný zastávce, protože se ani nemohl, jako, to bylo fakt jako šílenství. No a během pár jako hodin mi hodně rychle vysvětlili, že to je jako pěvecká soutěž. No. Takže ty až tam na místě se teprve rozhodoval, co budeš zpívat, vlastně do té doby si chtěl tančit. Jsem potkal kámošku, která se mnou zpívala, která se mnou tancovala v tanční skupině a tam mi řekla, co tady děláš a říká, to je dlouhá story. A potom tam mi přesvědčila, jako bych tam s ní na to prostě počkal, na to její, až půjde ona a třeba taky něco zkusila zpívat. No takže ty jsi vlastně až tam na místě se rozhodl, že budeš zpívat a stejně se dostal až do finále. Jo. Tak to je slušný, to je dobrý. Ty kromě toho, že se věnuješ hudbě, jsi taky aktivní sportovec, děláš teďka nejvíc brazilské jiu-jitsu. Jak ses k tomuhle sportu dostal? Jo, tak to byl vývoj pohybu. Šlo to od nějakého posilování přes strongman tréninky, přes MMA tréninky a až po grappling a brazilský jiu-jitsu. To znamená, že to šlo od nějakého jakoby silového nějakého tréninku až po trošku víc něco technického, kdy jsem nějakým způsobem chtěl prostě někoho konfrontovat, jako tak mám jako svaly, tak co teď a tak. A až po to, kdy mi prostě lidi ukázali, že to je víc daleko o technice než o té síle, takže jsem pomalinku vstupoval pryč z toho posilování až k té technice a tak. No. Potkal jsem super člověka, který mi krom toho, že mi vlastně ukázal jiu-jitsu, tak mi ukázal vlastně jiný třeba styl v rámci diety, v rámci stravování a tak, takže to všechno šlo vlastně ruku v ruce a přišel jsem úplně na další level toho, jak na sobě pracovat. Můžeš mi jako lajkovi vysvětlit, jaký je rozdíl mezi jiu-jitsu, judem a třeba řecko-římským zápasem? Tak vlastně k jiu-jitsu brazilskému potřebuješ vlastně tak trochu i to judo a řecko-římský zápas, protože to vlastně no, měl bys ho minimálně znát. Je to, jiu-jitsu je vlastně dokonalá kontrola člověka na zemi až vlastně po ukončení toho člověka pokutě třeba. Takže ty toho člověka na tu zem musíš nějak dostat a tam se člověk dostává buď skrze nějaký techniky v jiu-jitsu, které jsou ale spíš pasivnější, že vlastně to člověka chytneš a stáhneš se k sobě dolů na zem, anebo ho můžeš vlastně ty nějakým způsobem konfrontovat přímo skrze wrestling, to jde, takže se jde hodně po nohách a vlastně toho člověka nějakým způsobem prostě chodíš na zem a judo zase funguje tak, že ho úpolama zase za kimono, za většinou vrchní část těla ho přihazuješ a vlastně zase končíš s ním na zemi. No ale potom to jiu-jitsu je právě ten sport, který se zaměřuje na to, co dál, protože tyhle ty sporty jako judo a jako wrestling to čeká úplně na zemi, a konec. Ale v reálném životě to prostě funguje tak, že to člověka tím většinou jakoby nepacifikuješ, nějak ho tím jako vlastně neukončíš. Pokud teda samozřejmě to není v judu nějaký takový ten vrch, kterým ten člověka rozložíš plně a rozpláceš na té zemi, tak už nevstane. To se jako taky stává samozřejmě. Judo je hodně efektivní, hodně sem. Ale může se stát, že ten člověk na té zemi nezůstane ležet a potom přichází jiu-jitsu, kdy vlastně je tam celý systém na to, jak to člověka dokonale udržet na zemi a po případě potom ho ukončit skrze páčení rukou, nohou anebo škrcení. To zní vlastně. No, chutně velice tady tyhle ty věci. Jako zní to daleko hůř, než to je. Je to opravdu v tom technika, je v tom spousta pravidel, spousta věcí, které to dělají fakt krásný sport. Jenom bohužel ty věci se musí říkat tak, jak jsou, a potom to člověku bude znít divně, ale je to hodně. Jak je tenhle sport třeba u nás rozšířený v porovnání třeba s tím judem a zápasem? Tak judo je samozřejmě, to má obrovskou tradici všude po světě. Jiu-jitsu je relativně mladý sport, protože vznikl tak, že si právě lidi z Brazílie vzali nějaké věci z původního jiu-jitsu asijského, nějaké věci z juda a spousta dalších věcí z různých jiných věcí a pospojovali to dohromady.
tak aby vytvořili efektivní sebeobranu vlastně do ulic Brazílie, kde vlastně ty problémy jsou největší, je tam nejvíc únosů, je tam nejvíc vlastně znásilnění, nejvíc vlastně vražd a přepadání. A tady je to opravdu, byl jsem tam, taky jsem si to zkoušel. Ty jsi nedávno, takže, nedávno v Brazílii a na pláži tě prý přepadli s nožem. Yes. No ale tak jako bych nepřebíhal, takže tam to vyloženě bylo zkoušený, ten bojový sport a kovaný tak, aby se odstranili všechny věci, které v reálu nefungují a zůstalo jenom to, co ti skutečně může zachránit život. Takže na tom je to postavený. A když bys těm na té pláži, co tě přepadli, řekli, hele, dělám jiu-jitsu, bacha. Tak krom toho, že ho tam dělá každý. Tak, Je to třeba efektivní jako i vůči tomuhle? No, vůči noži určitě ne. Vůči noži není efektivní nic jiného, než buď větší nůž, nebo jako prostě zase jiná asi zbraň nebo tak, ale já bych většinou volil vždycky útěk, já si nemyslím. A nebo prostě snažit se vyřešit tu situaci. Což si myslím mimochodem, ono je to taky součást toho jitsu. Je to první věc, co se vlastně v jitsu člověk učí, je, že nemáš se snažit jakoby to vyřešit právě jako kontaktem, ale naopak prostě bej ten člověk, který se snaží uklidnit ten spor a vyhnout se jakýmukoliv kontaktu. Myslím, že většina bojových sportů, který mají nějakou lepší tradici a rozum, tak věci řešejí takhle. Je to z toho důvodu, že opravdu nikdy nevíš. A mohl bych něco zkoušet proti třem týpkům, kde jeden má nůž, ale já jsem ležel na písku, nebo seděl na písku, ještě než bych se zvednul, tak mám v sobě takhle tři prostě bojný rány, než vůbec se jako rozkoukám a potom jako opravdu mi to stojí za ten telefon a za ty karty a za to všechno. Potom jako někde tam sám na pláži prostě řešit jako bojný rány a tak. Nehledě na to, že bych to stejně asi nedal. Nevím. Vždycky bych asi ostatním lidem doporučil nesažit se bejt hrdina, pokud to není třeba, pokud se s tím jako nedá něco dělat. A ten život je vždycky cennější, takže... To určitě. První věc, co je vždycky na všech lepších mats nebo na všech lepších gymech v jitsu, je vždycky leave your ego and your shoes outside of the mat. A to platí vlastně pro tu ulici, jako nezapojuj ego do řešení problému. Jaké jsou tvoje ambice v rámci jiu-jitsu? Já vím, že máš několik medailí z toho, nebo dávají se medaile na jiu-jitsu? Jo, dávají. Mám třeba, jestli jsem vyhrál třeba 11, 12 mistrovství vlastně po celé Evropě, Asii a tak. Vyhrál jsem mistrovství Asie minulý rok, tuším, před minulý rok mistrovství Evropy. Nějaké věci se v rámci tohoto podařily. Ještě bych si asi chtěl vyhrát mistrovství světa. Ale je to tak strašně časově náročný, prostě potom, aby tam ten člověk dochytal ty techniky a udělal na to kondičku. Protože ty zápasy v tom jsou systém pavouku. Znamená, že tam máš 5-7 minut pauzu a každý zápas je takový, že si fakt prostě jdete s týpkem po krku a fakt se jdete uškrtit. Že po nějakém třetím, čtvrtém zápase ti odpadnou ruce, nemáš už, prostě ti nefunguje nic a potom je to fakt jako čistě, jako kdo má větší srdce. A kdo víc trénoval. A tím, že já mám vždycky do toho celý rok vlastně každý víkend koncerty a tak, tak není úplně jednoduchý. Je to vlastně olympijský sport, či jiu-jitsu? Myslím, že už asi třetí, jestli třetí nebo čtvrtý rok kolem toho krouží olympijská komise a takhle, ale trvá to, tohle to není sranda. Nemyslím si, že se já dožiju aktivně toho, že to bude olympijský sport, ale rozhodně to má nakročeno. Je to i v Čechách se rozšiřuje hodně, je to asi myslím si, že nejvíc rozšiřující se bojový sport na světě. Toho bych se nebál říct. Ty jsi ale byl taky šampion v jízdě na snowboardu v roce 2006, že jo? Jsi byl mistr republiky, pokud se nepletu. Když ti to tak jde, proč vlastně nejseš profesionální sportovec? Uvažoval jsi nad tím někdy, že bys dělal jenom ten sport? Mě baví ten sport ne proto, že to bude znít divně, ale já chci ten sport vždycky dělat nejlíp, jak to jde. I v tom snowboardu jsem třeba chtěl být mistr třeba Evropy a světa a tak, ale jsem i relativně realista a nechci věnovat celý svůj život tomu, abych byl strašně dobrý v jedné věci. Mě baví těch věcí strašně moc obecně ve sportech a tak. A rád se ten sport jako naučím, rád v něm soutěžím, rád si v něm zkuším, jako, co se dá a tak, ale zároveň, pokud by to mělo znamenat obětovat všechno ostatní, co dělám, tak tam se to nějak jako se mnou láme a jdu se radši věnovat něčemu jinému a začít učit jako nový sport. Udržovat ten, co dělám, furt jako o něm vědět a tak, ale zároveň mě vždycky baví naučit se věci, ať už jde o sport, nebo umění, nebo jakýkoliv, tak, aby jsem dokázal mluvit řečí toho sportu, nebo toho, co dělám, aby jsem rozuměl všem lidem v tom oboru, aby jsem tam v tom jako mohl žít a fungovat, aby jsem byl ten člověk toho sportu nebo toho umu a potom se začít učit něco jiného. Hodně věřím, a vlastně to je stejně jako v té muzice, když jsme se bavili, proč dělám jakoby jeden žánr, proč nedělám jednu věc na 1000%, proč to nejsem já, mě hrozně baví právě to, jak je to pestrý. Která z těch sportovních trofejí, kterou jsi získal, je pro tebe úplně nejcennější?
Tyjo, tak to bude asi, když jsem vyhrál mistrovství Francie v kimonu i bez kimona. Tomu se říká gi i no gi. Protože bez toho kimona je to zase trošičku ještě něco jiného, je to víc podobný člán jako wrestlingu nebo řecko-řícku zápasu, s tím, že teda se pokračuje až na, i na zemi. Ale proč mě, pro mě tohle to bylo nejdůležitější? Protože to bylo přesně okolo doby, kdy vlastně jsme se nějak loučili s dědečkem. A já jsem se o dědečka staral v tu dobu v Anglii a neměl jsem čas trénovat a dědeček věděl, že jsem rok předtím byl třetí ve Francii na mistrovství Francie. A chtěl jsem to ten rok vyhrát a dědeček byl naštvaný, že se o něj starám a že nemůžu prostě víc trénovat, abych potom vyhrál tu Francii. A vlastně až poslední den předtím, než vlastně byl ten závod, tak jsem vlastně letěl z té Anglie do té Francie a v tom nogi bez toho kimona jsem nikdy předtím nezápasil. A vyhrál jsem i v kimonu, i bez kimona, porazil jsem všechny lidi vlastně na ukončení, což jakoby je taky ještě trošku těžší a tak. A potom se vlastně přišel s těma Marylema zpátky za dědou, takže to si myslím, že... Takže vlastně bez přípravy de facto se to vyhrál. No. Tak to, ale to ani nejde o to, že bez přípravy, spíš jde o to, že bez jakýkoliv šajnu vlastně jak, co tam vlastně jako budu dělat. Tam je opravdu důležitý mít potom už trošku srovnaný ty věci a tak. A tam to bylo úplně, že jsem měl úplně hlavu jinde. Potom jsem letěl tam a spíš jsem to chtěl si vyhrát asi pro něj, tak možná proto to by pro mě mělo jako úplně jinou váhu. Ale to je vlastně podobný jako to Superstar, taky si tam šel, nevěděl, co tam budeš dělat a nakonec se dostal až do finále. No, jsi zase narodil na šťastné planetě. Jak moc se u tebe doplňuje hudba a sport? Absolutně, to je úplně, pro mě tohle to je základ, to, že mám dva úplně odlišné světy, je pro mě strašně důležitý. Jednak pro tu hlavu, že se odpočine. Není zhoršeno, když tvoje hlava se furt motá kolem stejných věcí a celý tvůj život, když se probudíš ráno a řešíš to samý a tak a potom vlastně skrze celý všechno to, co děláš, tě provází tvé práce. Podle mě to je prostě potom vede k tomu přesně, že ten člověk nějak vyhoří, nebo to přestane bavit, nebo prostě to nezvládá dál, nebo to není nějak extra kreativní a tak. To, že mám tak rozdílné věci, co dělám, tak mi dovoluje mít absolutní meditaci od hudby a i od toho sportu. Vždycky tam je takový předěl mezi hudbou a brazilským jiu-jitsu, že když dělám jitsu, tak všechny starosti okolo koncertu, okolo toho nějakých deadlineů a toho, co by mělo jak být a tak, tak jsou pryč. A to je pro ně strašně důležitý. Ty jsi dnes velký propagátor vlastně zdravého životního stylu. Nicméně měl jsi písničku, to je nějakých 8 let, že jo, na zdraví, kde jako vodka, Havana a tak dál. Jak se na to díváš dneska s odstupem, jako byl hříchy mládí, nebo vlastně jako... Pro mě tohle to je přesně tak, jak to má být ten člověk, když vyrůstá, když je prostě v tom svém primu, jako v tom mládí ještě jako teenager, takhle, tak prostě se má vyřádit, má prostě být absolutní zvíře, má prostě si vyndat hlavu podle mě a tak, ale pak se jí má se zpátky nasadit a někam to, někam dál se posunout a přesně jako ta hudba, co dělám, a když to třeba kolikrát nechci a zrovna třeba na zdraví je třeba věc, která opravdu, když se na to podívám zpátky, říkám, ty vole, jak se tohle stalo. Tak ale zároveň, ty vole, prostě byl to ty, nějak to v tu dobu takhle prostě cítil a fakt jsme takhle, my jsme takhle fakt jako jeden na pár, my jsme fakt byli šílený, to bylo fakt zlo. Takže já to akceptuju a zároveň přesně tak, jak to je, jak člověk prostě jako dospívá, stárne a tak zjišťuje, že to tělo nemůže fungovat takhle dál, nemůžeš prostě, znáš to taky, když jsi asi v 18 letech, když jsi prostě se probudil po party, tak to bylo jen cíno, když se dneska probudíš po party, je to trošičku jiný level, dneska, když se probudíš, tak to cítíš a řekneš si, se z toho dávám dohromady týden. Ty vole, jsem debil, víš, to je to, co si řekneš, proč jsem míchal a proč jsem tady to a proč, to je to, co říš dneska. Takže jo, takže dneska samozřejmě Ben po 10 letech tady v rámci hudby zdravý životní styl, lidi, ale upřímně zdravý životní styl ani tolik ne, spíš jako víc etický, než jako zdravý, furt jim burgery, furt jim párky a takhle, jenom jsou z něčeho jiného, než mrtvol, ale jinak vlastně to, no, jinak nejsem tak jako nějak extra super zdravotní styl, no, zdravý životní styl. Na zdraví asi dneska nehraješ, předpokládám, na koncertech, nebo hraješ? Ne, jsem hrál třeba první rok a pak už tak je. Já sleduju tvůj Instagram, takže vlastně vím to, co jsi teďka zmínil, že tam hodně vlastně bojuješ za ekologii, nebo tyhle ty témata tam se snažíš nějakým způsobem řešit, veganství, vlastně nejíš maso, jsi vegetarián a tak podobně. Kdy
kde jsi k tomuhle dospěl? Protože já si pamatuju, když jsme spolu dělali rozhovor, tak 6-7 let zpátky, že jsi u něj dával ještě steak. Jestli ses? Když jsme spolu mluvili naposledy, tak to myslím, že bylo dokonce v okolo doby, kdy byly venku těžký váhy a tyhle ty věci, jestli se nepletu a tak. A to byl přesně ten moment, kdy jsem měl 96 kg ve svalech. A byl jsem opravdu jako... To si pamatuju, ano. A nevyšel do dveří. A přesně jak říkáš, jedl jsem steak, měl jsem úplně jiný hodnoty a tak, a pak jsem potkal zase jiný lidi, kteří mi vysvětlili, krom toho, jakoby, že ty svaly nejsou potřeba, už krytili mě i bez svalů. No a pak mi jakoby i vysvětlili, jak to vlastně funguje v rámci našeho masového průmyslu a i mléčního a tak, co se tam jako děje. A ukázali mi nějaký videa, řekli mi k tomu nějaký věci, pak mi vysvětlili, jakoby, jak funguje tělo a že můžu já fungovat nějak jinak. A stejně je vlastně ve stejnou dobu, kdy jsem začal dělat jitsu, tak jsem vlastně díky týpkovi, který si říká Nimbalada, tak jsem vlastně začal, jakoby, no, přestal jíst maso, začal se věnovat vlastně jinému životnímu stylu a toho se držím do dneska, no. Takže je to nějaký vývoj a i to, že jsem vlastně tenkrát jedl ty steaky a byl jsem takový, jaký jsem byl, ke mně patří a i když třeba v nějakých chvílích mě třeba se to trošku stydím, protože přesně jako typa tetika říkáš něco, byl jsi takový, ne, standardně člověk, který vyrůstá na této planetě, většinou bude mít podobný start a bude se tam muset vyvinout, protože ten svět je nastavený tak, že to je to první, co ti lidi prostě dají do pusy, je prostě maso a bude to ještě nějakou dobu takhle. Takže se člověk musí dopracovat k tomu, že ty věci se dají dělat líp. A skutečně to lepší je, protože tak dlouho, jak mám tu jinou strahu, tak dlouho i dělám bojový sporty a v tom jitsu skutečně, jestli jsem prohrál 3x z 60 zápasů, tak je to moc velmi smysl, jako jasně. A to bojuju fakt proti týpkům, který berou steroidy, který kolikrát jsou větší než já, když dělám třeba otevření váhy kategorie. To jsou fakt jako jiný monstra, a třeba na tréninzích a tak. A cítím tam, že to tělo fakt funguje jak hodinky. Takže můžu doporučit. No ale když si chceš jako zaprasit a dát si opravdu nějakou jako prasárnu, prostě něco, křupky nebo něco takového, co si dáš? Ale no, to je další věc, to je ta rostlinná strava je dneska absolutně, ne-li kolikrát v některých směrech na lepší úrovni, než je masová. Znamená, že já, když si dneska řeknu, že si chci dát burger, tak si dám burger takový, že když se tam ochutnal kámošům, tak řeknu, hej, a ty vole, myslím, že nejíš maso. Že takhle to tak funguje. Yeah. Dneska dokonce myslím, že už je aj docela hodně známý Beyond Burger, nevím, jestli si toto, ale zaznamenal, je to něco, co je, když to člověk ochutná, tak si potom řekne ty bláho, aha, jo, takhle. Tak takhle to je až. To je teď nějaký americký startup, že jo? Výrazně rostoucí. No, to už to není startup, to nebo už je. Ano, nějaká. To už je well started. DiCaprio a podobně lidi do toho investují. To je jako multibilionový business. Ano. Americký dolar. Že, no. Takže tak, takže když si zaprasit, tak prasím a prasím hodně. Takže proto jsem říkal, jako, že nemám úplně super zdravý životní styl, ale jako eticky. Znamená, že ano, taky furt tam padají prostě věci, ale jenom jsou jinak prostě složený. Ty máš jeden z nejúspěšnějších instagramových profilů v Česku, dlouhodobě si mezi 10, máš tam asi 750 000 lidí, kteří tě sledují, já jsem teda jeden z nich, jak jsem říkal, je to pro tebe zodpovědnost nějaká vlastně těm lidem něco takhle říkat? Já určitě. Krom toho asi jo. A kolikrát mě to třeba až štve, protože bych rád třeba pouznul některé jiné věci třeba ze života nebo tak, ale tam zase přichází třeba jedna z těch věcí, co jsou třeba i v rámci toho bojového umění. A sice nech své ego a jakoby mimo to, jakoby kde si hraješ a tak. A i když bych kolikrát jako třeba rád ukázal jako jiné věci ze života, tak člověk fakt nesmí zapomínat, že tam je fakt strašně moc lidí a těm lidem můžeš předat něco dobrýho. A jestli to neděláš, tak co sakra děláš? Jako, jestli jsi schopný bejt sobecký vůči 750 000 lidí, tak jsi fakt jako úleták. To je neuvěřitelný. Jestli jsi schopný prostě si říct taky tady prostě 750 000 lidí, tak pojďme prostě jako neřešit prostě to, že tě sledujou děcka, že tě sledujou prostě lidi, kteří můžou mít deprese, můžou mít tamhle to a takhle a budeš tam pouštět jako věci, které jim v tom nepomůžou, nebo naopak prostě tak pane, jsi jako idiot. Takže jako samozřejmě občas se snažím těm lidem jako ukázat jako aj trošku jako z toho, jak jako občas žiju, ale vesně se snažím být odpovědný a tím lidem prostě říkat, hej, tady to se dá dělat takhle, můžu dělat tady to, koukej sportu, tam to vypadá takhle, jdi se tam podívat a tak, takže se snažím, aby to bylo vesně jako pozitivní, myslím, že těch negativních věcí lidi slyšejí a vidějí až, takže. Ale třeba přes stories, což je pro lidi třeba, co nemají Instagram, jsou jakoby nějaký videa, co se ukážou a zmizej, tak tam třeba lidem ukazují, kolikrát tady věci, které
si myslím, že umějí být i drsnější a je to proto, aby lidi taky věděli, že i tohle to se děje a tak, ale zmizí to, že ne. Ty máš vlastně jednu motivační v uvozovkách skladbu na tom EPčku, já tě vidím, teď mi připomením, jak se to jmenuje. Princezna, hey. Ano vlastně. Kde taky vlastně těm lidem říkáš, sleduj tě, dělej to, co děláš, zlepšuj se a tak dále. Přišel za tebou někdy někdo a řekl, jako Bene, fakt si mi změnil život, já jsem prostě dal na tebe a dneska díky tobě jsem kde jsem. Já jsem jednu dobu se snažil jako číst všechny zprávy, co přijdou, mi na tom fakt záleží a mám radost, když se to děje. A když jsem to počítal, tak třeba za v období prostě těžké váhy a vlastně i potom vlastně od té doby, jestli třeba přečtu třeba okolo 1000, 2000 takových jakoby zpráv třeba ročně, co jakoby vyloženě přečtu fakt jako lidí, co mě napíšou další zprávu o tom, co všechno se dělo, co to pro ně znamenalo, jaký song. Že to je o tom, že ty děláš právě ty věci v různých žánrech a tak, a ne všechno, ale ne všechno se napojí na ty lidi, ale něco skutečně. Jo. A potom ty lidi se vezmou k srdci nebo jim to zahraje na tu správnou strunu a v tom životě to pomůže. Takže děje se toho často, mám z toho radost a je to vlastně jeden z hlavních důvodů, proč ty věci kolikrát takhle píšu, proč je takhle dělám. Takže mám radost z toho, akorát prostě už jsem třeba nejsem schopný to úplně jakoby číst, takže dneska to funguje spíš formou, takže snažím prostě pročítat ty zprávy, co přicházejí a náhodně, když vidím, že třeba někdo píše něco, co tam vidíš vždycky na začátek té zprávy, tak třeba vidím, mohl byste prosím třeba někomu pomoct nebo něco takového, nebo děkuju za, tak to rád přečtu a vidím, že to má smysl, co děláme, ale je to v takovém měřítku, že se to špatně monitoruje, ale díky bohu za to. Ty máš před sebou největší koncert svojí kariéry, 10 let oslavíš v O2 aréně na podzim. Je to přece jenom O2 aréna, máš trému? Dá se říct, že jsem vystupoval vlastně i na větších, co se do lidí týče, prostorech, a než je O2čko na otevřených festivalech a tak. Takže z lidí vyloženě trému nemám, navíc tyhle ty lidi přišli pro mě, což na festivalech ne vždycky takhle je. Takže v tomto světě je to taky vlastně jako jiný. Že trému nemám, mám cítím jako taky jako fakt super vzrušení vlastně v sobě, cítím hroznou radost, cítím jako spousta energie tím směrem, že cítím, že to bude něco obrovského. Ale spíš mám v hlavě, a to je to, o čem jsem mluvil, proč je super to jitsu. Že mám spousta věcí, který tě prostě jakoby v té hlavě vrtá, jako bude tohleto v pohodě, a co světla, a co zvuk, bude tamhle to fungovat, a co tady to, a snad se neonemocní žádný z muzikantů, kterýma to zkouším. Vlastně každý festival je pro mě trénink na tuhleto O2 arenu. Znamená, že my si pilujeme ty songy, my odstraňujeme věci, které nefungují a takhle, my to fakt, já, když něco dělám, to víš, dělám to prostě naplno a tak, takže pro mě je to důležitý, takže spíš, než abych měl trému, tak mám, prostě chci, aby když mi tolik lidí věří a skoro vlastně prakticky je to až na posledních, já nevím, pár set, nebo možná maximálně 1000 lístků z té celé arény je to vyprodaný, tak prostě je to zodpovědnost a chci, aby to ty lidi prostě zažili co nejlíp. Takže chci, aby to bylo perfektní. A to ti nenechává spát a to tě třeba trošičku jakoby vrtá v hlavě a tak. A proto jsem rád za věci jako jitsu, kdy prostě někam přijdeš a najednou tohle to všechno se vymaže a je tam jenom ty vole, on mě chce uškrtit, co mám dělat? Okay, takže to je asi živý jiném světě. Takže tak, to mě baví. Tak já myslím, že se uvidíme nejpozději 21. září v O2 aréně, já se na to moc těším. Já ti děkuju, že jsi přišel ještě. Já děkuju za krásný rozhovor, já jsem skvěle připravený, co jsem moc krát nevidí tohleto. Děkuju. Já děkuju a my se dívejte příště. Jestli se vám pořád On Air líbí, dejte like a odebírejte YouTube kanál Kytary.cz.